12 návrhů mladých architektů se utkalo v architektonicko-krajinářské soutěži na využití lokality Rozárka na Novém Hradci Králové, kterou vypsalo město Hradec Králové. Netradiční klání uzná autory vítězných soutěžních návrhů, které budou městu sloužit jako podklad pro budoucí rozhodování, jak danou lokalitu vhodně využít. Vítězství získal soutěžní návrh číslo 9, autorů Davida Jánského a Štěpánky Úlehlové. Celému tomu návrhu by měla dominovat vlastně pobytová platforma, kde vlastně je umožněn ten přístup lidem, posezení, ta nějaká ta intimita a vlastně ten výhled je umocněný vlastně tou malou rozhlednou. Vybrat ten nejlepší návrh nebylo vůbec jednoduché. V hodnotící porotě zasedl i primátor města Zdeněk Fink. Tak já si myslím, že za prvé je velmi dobře, že město vypsalo architektonickou soutěž, protože město jako Hradec Králové si na taková významná místa, jako je Rozárka, její svah, architektonickou soutěž zaslouží jednoznačně. To, že se obrátilo na mladé architekty, je podle mě také dobře, protože jsou to lidé, kteří zatím nemají třeba velké zakázky, nemají velké zkušenosti a právě z takové soutěže může vzejít třeba nový člověk nebo nový tým, který najde uplatnění poprvé tady, po druhé, po třetí a po 150 a někde jinde. Je to dobře, že byla soutěž a jsem rád, že jsem mohl být jejím účastníkem. Tak my nemáme v podstatě konkrétní vybraný návrh, kterým jsme chtěli pokračovat. Domníváme se, že po nějaké diskuzi, která bude probíhat i nyní na té vernisáži, bychom se s těmi autory zkusili dohodnout na určitých, řekněme, momentech, které by přispěly k celkovému řešení lokality. Rádi bychom ještě se dále, jak si tou lokalitou zaobírali tak, abychom, řekněme, našli určité optimum, které by si ta lokalita zasloužila. I ve vazbě právě na ten park, který město snaží se dlouhodobě zajistit jak z hlediska vlastnických vztahů, tak z hlediska, řekněme, budoucích investic, které tam budou probíhat. Radnice návrhy veřejnosti zpřístupnila v Městské knihovně ve Vonkově ulici a prohlédnout si je můžete do 19. prosince letošního roku.